My God. Danke schön. Převlečený byla. Blbá, ty vole. Já kolik oblečení do sebe mění. Ještě jednou mi tam narve tu hlavu. Tam vydají ty hlavní ty a zase tím do motoru. A já už na ní vlezu, jedu. Kde je Míša? Aha. Aby se nenaspala dopředu. Jaj, to světlo blbé. Kam mi to odvážíš? Ty vole. Tak jsme mohli mít VIP. Na Outdoor prodávali za 1000 podvojistky na VIP. Jsem to zjistila týden před koncertem. Se nějak prodávali. Se nějaká rychlovka. To má nesvíčení. Ne, tohle bych mrdla. Ty vole, si tady vybiju baterku na tom, jak vynáší pódium. Dobrý, vy tady takhle, víš co, dělali tady takhle takhle to a oni zadem bijeli, jo. Tam budu mít zase svůj vyjebaný hlas, než to dám na YouTube. Ty vole, a já jdu za ní a rozbít bršku. Ne, ona to... Soupněte se dopředu. Já tam nevidím přes to blbý světlo. Co má za číslo? Co to bylo? Teď mě ubáš, že má číslo. Kvůli tomu jsme se pohádali. Protože, tady to. Jak to instalovala ty hry. Ať to tady nahrávám do toho na YouTube, protože to nikdo nejde. Báro?